Krásný den, vítejte opět v mém kreativním YouTubeovém studiu. Dnes jsem si pro vás připravila videonávod, jak uháčkovat tuhle překrásnou čelenku, která se dá nosit na dva způsoby. Můžete se rozhodnout, jestli tohle bude rub, anebo líc. Čelenka má vepředu překřížení, které vypadá poměrně složitě, ale vytvořit ho je velice snadné. Celkově uháčkovat tuto čelenku je poměrně jednoduché. Používám polodlouhé sloupky a uprostřed čelenky jsou dvě řady pecek tvořených z pěti zhačkovaných dlouhých sloupků. Na čelenku jsem použila tuhle přízi alpakovou Freedom a háček číslo 4. Čelenka je pro mladou slečnu a tak jsem ještě na oživení použila tuhle lesklou přízi doprostřed čelenky. Veškeré informace o projektu naleznete v boxu pod videem. A pokud byste měli jakékoliv dotazy, neváhejte se na mě obrátit. Pokud vás tato čelenka zaujala, pojďme se společně pustit do práce. Začínáme klasickým řetízkem a já jsem si uháčkovala 65 řetízkových ok na začátek. Jak jsem zmiňovala, čelenka je pro mladou slečnu na velikost obvod hlavy 54 cm. Pokud byste chtěli uháčkovat větší velikost, stačí přidat počet nebo navýšit počet řetízkových ok hned v této fázi. Pro dámskou velikost obvod 56 cm doporučuji zde uháčkovat 70 řetízkových ok. Nebo aspoň takhle mě to vyšlo. Tak pokud budete mít hotovo, můžeme se pustit do první řady. A to bude řada polodlouhých sloupků. Tak pojďme se pustit do toho. Já si přiháčkuji ještě jedno řetízkové oko jako náhradu za polodlouhý sloupek a háčkuji dále do druhého řetízku od háčku polodlouhý sloupek a následně do každého řetízkového oka jeden polodlouhý sloupek. Nahodím přízi. Protáhnu háček řetízkovým okem, nahodím přízi, protáhnu a protáhnu přízi všemi třemi přízemi na háčku. A tak to budu pokračovat až do konce řetízku. To znamená do každého řetízkového oka jeden polodlouhý sloupek. A pokud háčkujete na velikost jako já v tomto videu, budete mít v první řadě 65 polodlouhých sloupků. Takže jeden polodlouhý sloupek do každého řetízkového oka. Výborně. A tak to budeme pokračovat až do konce řady a tam se potkáme. Já mám hotovo. První řadu tvořily polodlouhé sloupky a můžeme se pustit do další řady. Uháčkuji jedno řetízkové oko, otočím si práci a do stejného očka uháčkuji polodlouhý sloupek. Výborně. A nyní se pojďme podívat, jak budeme háčkovat vzoreček. Je potřeba si práci trošku otočit a najít třetí nitku. Tuhle. Ta třetí nitka je schovaná za tou zadní nitkou. A já s ní protáhnu přízi a vytvořím polodlouhý sloupek. Zase trošku se natočte tu práci. Vidíte, mám tam takové Včko, což je přední a zadní nit. A za ní je ještě ta třetí nit. A do ní uháčkuji polodlouhý sloupek. Tímto způsobem nám vlastně vzniká ten vzoreček. To znamená, že to Včko je vlastně protlačené dopředu té mojí práce. Ta zadní nitka vlastně způsobí, nebo háčkování za tu zadní nitku způsobí, že to Včko se nám jeví vepředu na té čelence. Takže chytnu tuhle třetí nitku a do ní uháčkuji polodlouhý sloupek. A háčkuji do každého polodlouhého sloupku z předchozí řady
jeden polodlouhý sloupek. A tady vidíte, jak se nám to Včko hezky jeví. Tak, takhle nám to krásně vytváří ten vzoreček, který potřebujeme. Takže háčkujeme polodlouhý sloupek za zadní nit. A pokud jste začínali na stejný počet řetízkových ok, budete mít v této řadě 65 polodlouhých sloupků háčkovaných za třetí nit. A můžeme se pustit do třetí řady. Uháčkuji jedno řetízkové oko, otočím si práci a do stejného očka a háčkuji polodlouhý sloupek. A tady pozor, budeme zase háčkovat za třetí nit, ale v této chvíli, protože jsme tu práci otočili, je ta přední nit tady, vepředu, ještě před tím Včkem. A já zde uháčkuji polodlouhý sloupek. A tak to budu pokračovat opět do konce řady. Jeden polodlouhý sloupek do polodlouhého sloupku z předchozí řady, háčkovaný za třetí nit. A tady vidíte, zase natočím, to je Včko, ta třetí nitka a já do ní uháčkuji polodlouhý sloupek. Výborně. A opět, když se potom podíváte na ten vzoreček, tak to Včko se jakoby protlačí dopředu, tím, že háčkuji za tu třetí nitku a vytváří nám to druhou řadu Vček, která je krásně vidět jenom na té jedné straně. Výborně, můžeme pokračovat. Háčkujeme polodlouhé sloupky za třetí nit, kterou máme v tuhle chvíli vepředu před tím Včkem. Vzoreček je poměrně jednoduchý a rychle přibývá, jen je vždy potřeba si uvědomit, v jaké řadě jsme, jestli jsme na rubu nebo na líci a kde se nám v tu chvíli objevuje ta třetí nitka, kterou musíme uchopit pro uháčkování toho polodlouhého sloupku. Skvěle, takže takto můžete pokračovat až do konce řady, kde se opět spolu potkáme. Skvěle, já mám třetí řadu hotovou a můžeme se pustit do čtvrté řady. A zde jsem si přidala k této přízi tuhle lesklou nitku. Ona bude házet krásné odlesky, ale jenom velice jemně. Není to, je to decentní, není to nijak přehnané. Uháčkovala jsem tři řetízková oka a práci si můžeme otočit. A v této čtvrté řadě budu háčkovat ty pecky, což jednu pecku tvoří a pět háčkovaných dlouhých sloupků. A opět pozor, háčkujeme za třetí nitku. V práci je potřeba trošku natočit, najít tu třetí nit a za ní budeme vytvářet pecku. Háčkovanou z pěti dlouhých sloupků. Takže já mám první. Druhý a protahuji jenom dvěma očkami na háčku. Nahodím, protáhnu. A protáhnu dvěmi očky na háčku. Mám v tuhle chvíli čtyři. Nahodím. Protáhnu. Protáhnu dvěmi očky na háčku. Mám pět nitek. A ještě mi zbývá uháčkovat poslední, pátý dlouhý sloupek. Výborně. Protáhnu dvěmi očky na háčku. A mám šest oček na háčku. A nyní s nimi protáhnu nit. Skvěle. A uháčku ještě jedno řetízkové oko, abych tu pecku hezky zafixovala, aby držela tvar. Jedno řetízkové oko, přeskočím jeden sloupek, ten polodlouhý sloupek z předchozí řady, a do dalšího háčkuji pecku. A zase jenom pozor, připomínám, háčkujeme za třetí nitku, to je nitka za tím Včkem. Takže druhý sloupek, třetí, čtvrtý a pátý. Skvěle. Teď protáhnu nit všemi šesti oky na háčku. Tím se mi těch pět dlouhých sloupků krásně spojí a uháčku ještě řetízkové oko na vršek, aby ta pecka se hezky zafixovala. Výborně. Jedno řetízkové oko,
Přeskakuji jeden polodlouhý sloupek z předchozí řady a do dalšího opět háčkuji pecku. Opět za třetí nitku. Háčkuji jeden. Druhý. Třetí. Čtvrtý. A ještě pátý. Nedokončený dlouhý sloupek. Skvěle. Protáhnu všemi šesti přízemí na háčku. A zakončím řetízkovým okem. Výborně. Máme třetí pecku hotovou a stejným způsobem budeme pokračovat až do konce řady. Takže vždy přeskakuji jeden polodlouhý sloupek a do dalšího háčku je pecku. A mezi peckami mám jedno řetízkové oko. Tak, skvěle. Takhle vypadá ten můj vzoreček. Já mám ještě čtyři očka do konce řady, takže přeskakuji jeden a do dalšího uháčkuji pecku, to znamená zaháčkovaných pět dlouhých sloupků. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, ještě poslední. Já mám pět nedokončených dlouhých sloupků. Protáhnu nit všemi očky na háčku. Skvěle. A zafixuji řetízkovým okem. Trošku utáhněte jedno řetízkové oko. Přeskakuji polodlouhý sloupek z předchozí řady, z předposlední polodlouhý sloupek a do posledního uháčkuji dlouhý sloupek. Tuto řadu jsem začínala dlouhým sloupkem, respektive třemi řetízkovými oky a zakončuji opět dlouhým sloupkem. Skvěle, takže vzoreček máme, nebo řadu máme krásně symetrickou. Perfektní. A můžeme se pustit do páté řady. Pátá řada bude řada krátkých sloupků. Takže uháčkovala jsem jedno řetízkové oko, práci si otočím a nyní budu háčkovat do každého oka jeden krátký sloupek. Tady pozor, háčkuji vždy krátký sloupek do toho řetízkového oka, kterým jsem zafixovala pecku, to znamená na ten vršek pecky, a potom do řetízkového oka mezi těmi peckami. To znamená, pokud háčkujete na stejný počet řetízkových ok od začátku projektu, tak budete mít v této řadě 65 krátkých sloupků. Takže do každého řetízkového oka, mezi peckami a do vrcholku pecky jeden krátký sloupek. Tady neháčkuji za zadní nitku a háčkuji klasicky do toho řetízkového oka, protože v tuhle chvíli mi jde jenom o to, abych se vrátila zpátky na začátek té čelenky, kdy budu ten vzoreček opakovat. V tuhle chvíli jsem vlastně uprostřed čelenky a ten vzoreček zopakuji. To znamená, že bude následovat řada pecek a já chci, aby vypadaly stejně, takže tohle je jenom taková řada na vrácení se zpátky. Pojďme se ještě společně mrknout na ten vzoreček. Tady vidíte, měli jsme tři řady polodlouhých sloupků, řadu pecek a řadu krátkých sloupků. A já to přesně zopakuji. Řadu pecek a tři řady polodlouhých sloupků, aby ta čelenka byla krásně symetrická. Takže dojedeme si řadu krátkých sloupků. Jak jsme si říkali, jeden krátký sloupek do každého řetízkového oka, do vrcholku pecky a do řetízkového oka. Výborně. Nyní si uháčkuji tři řetízková oka. Práci si otočím a opět budu zaháčkovávat pět dlouhých sloupků, abych vytvořila pecku. A ta pecka je vždy umístěná do vrcholku pecky z té předchozí řady. Takže ono vás to krásně navede. Takže háčkuji pět dlouhých sloupků. Jeden, druhý, třetí,
čtvrtý a ještě pátý. Výborně, mám 6 oček na háčku, protáhnu přízi všemi oky na háčku a zafixuji řetízkovým okem. U háčku ještě jedno řetízkové oko, přeskakuji jeden krátký sloupek, následující a do dalšího háčku je pecku. No vás to krásně navede, ty pecky jsou vlastně nad sebou. A opět jeden, druhý, třetí, čtvrtý a ještě pátý nedokončený dlouhý sloupek. Výborně, 6 oček na háčku, protáhneme přízy a zafixujeme. Super. Druhá pecka hotová, jedno řetízkové oko a můžeme se pustit do další. Takže jeden polodlouhý sloupek, pardon, dlouhý, třetí, čtvrtý, pátý, protáhnu přízy všemi 6 očky na háčku a zafixuji řetízkovým okem a mám třetí pecku hotovou. A tak to můžete pokračovat až do konce řady, kde se společně potkáme. Řadu jsme začínali dlouhým sloupkem a stejně tak budeme i umísťovat dlouhý sloupek do toho posledního sloupu z předchozí řady. Tak a potom nám bude ještě zbývat uháčkovat 3 řady polodlouhých sloupků. Tak nám to přeskočí. Výborně. Tak já jsem na skoro konci řady. Uháčku ještě poslední pecku. Takže jeden, druhý, třetí, čtvrtý a poslední pátý. Skvěle. Tak zaháčkujeme. Zafixujeme řetízkovým okem, ještě jedno řetízkové oko a jeden dlouhý sloupek do posledního sloupku. Super. Háčkuji 2 řetízková oka a můžeme již odstřihnout tu lesklou nitku, tu už nebudeme potřebovat. Tu jsem používala jenom doprostřed na ty 2 řady pecek. A můžeme se pustit do další řady. Jak jsme si říkali, jedná se o řadu polodlouhých sloupků a opět háčkuji jeden polodlouhý sloupek do každého řetízkového oka mezi jednotlivé pecky a do vrcholku pecky. Takže v této řadě budu mít 65 polodlouhých sloupků. Polodlouhý sloupek do vrcholku pecky a do řetízkového oka mezi ty 2 pecky. Výborně. Polodlouhý sloupek do vrcholku pecky a do řetízkového oka. Super. A tak to můžu pokračovat až do konce řady, kde se společně potkáme. Tak potom nám budou zbývat ještě 2 řady polodlouhých sloupků a zase budeme se snažit vytvořit ten náš efekt Vček, které jsou umístěné jenom vepředu na čelence. Super. Tak ještě dojedeme tuto řadu polodlouhých sloupků. Háčkuji tedy
65 polodlouhých sloupků v této řadě. Jedno řetízkové oko. A nyní pozor, budeme opět háčkovat za třetí nit, aby se nám ta řada těch péček, kterou tady vidíte, protlačila hezky dopředu. Třetí nitka je za tou přední a zadní nitkou, krásně ji najdete. A opět háčkuji jeden polodlouhý sloupek do polodlouhého sloupku z předchozí řady. Tak, tady už vidíte, jak se tam ten vzoreček krásně vytváří a opakuje. Ta členka je pěkně symetrická. Tak, tady už se nám vytváří ta druhá řada těch Vček, vidíte? Super, a na té druhé straně ta Včka nejsou. Tak a tak to můžete pokračovat opět až do konce řady. Budu mít 65 polodlouhých sloupků a bude nám zbývat ještě jedna řada polodlouhých sloupků. Ona ta členka vypadá velice pěkně právě z té druhé strany, kde ta Včka nejsou. A velice pěkně tam vyniknou ty pecky. Mají takový hezky nadýchaný 3D tvar. Takže háčkuji polodlouhé sloupky za třetí nit. A bude mi potom zbývat ještě ta jedna řada. Tak, tady vidíte ještě jednou tu rubovou stranu, druhou stranu. Vypadá opravdu moc hezky. A ta čelenka se dá nosit jako obou strana. Tak já jsem na konci řady. A můžeme se pustit do poslední řady polodlouhých sloupků. Jedno řetízkové oko. A nyní opět mám tu třetí nitku vepředu. Vepředu té mé práce. Když to trošku natočíte, to Včko musíte posunout a najít tu třetí nit a do ní uháčkuji polodlouhý sloupek. Vždycky se hezky zorientujete tím, že ta Včka už na té jedné straně jsou a na té druhé nejsou. Takže pokud háčkujeme z této rubové strany, tak ta třetí nitka je vepředu před tím Včkem. Skvěle. A opět velice jednoduše háčkujeme polodlouhé sloupky. Jeden polodlouhý sloupek do polodlouhého sloupku z předchozí řady a háčkuji na za třetí nit, která je v tuhle chvíli vepředu a před tím Včkem. Jak jsem slimovala, přibývá vzoreček velmi rychle a čelenku budete mít za hodinu určitě hotovou. Tak, tady už se nám to hezky vyrýsovalo. Vidíte, že nám ta třetí řada těch Vček hezky vystoupla. A můžeme se opět potkat společně na konci řady. Tak já mám hotovo a nyní nám zbývá doháčkovat ještě olem té čelenky a to zase z toho důvodu, aby nám hezky se zvýraznila ta řada, ta třetí řada těch Vček. Háčkovala jsem jedno řetízkové oko a nyní pozor, háčkuji za třetí nitku a to je v tuhle chvíli za tím Včkem a do každého očka uháčkuji jeden krátký sloupek. Takže za třetí nit do každého očka jeden krátký sloupek a háčkuji za třetí nit, která je v tuhle chvíli za tím Včkem. To znamená, protlačuji to Včko dopředu. No a už se budeme blížit ke konci háčkování. Takže v této řadě, poslední desáté řadě, háčkuji 65 krátkých sloupků. Potkáme se opět na konci řady a už si jenom ukážeme, jak vytvořit na čelence uprostřed to překřížení. Skvěle. Tak já mám hotovo a pokud máte také, pojďme se podívat, jak tu čelenku spojíme. Čelenku si položte tou lícovou stranou nahoru, respektive tou stranou s těmi Včky nahoru. Ustřihněte
nit, kterou jsme dokončili řadu krátkých sloupků, a ustříněte ji tak, abyste měli poměrně dlouhý konec. Potom nit protáhněte větší jehlou a budeme čelenku sešívat. Přehněte si oba dva konce, každý konec k sobě v půlce a ty jednotlivé konce vložte mezi sebe. Takto. Máme tedy na sobě jakoby čtyři vrstvy té naší čelenky. Připravte si jehlu a nyní budeme protahovat jehlu vždy očky ve stejné linii všemi čtyřmi očky. Nahoru protáhnu jehlu, protáhnu nit a opět vedu jehlu těmi čtyřmi nitkami, protáhnu jehlu. A tak to budete pokračovat, když si uvědomíme, že jsme měli 10 řád, tak já jehlu budu protahovat v podstatě pětkrát tam a zpátky. Protahuji tedy čtyřmi posledními očky z každé té řady. Pozor, aby vám žádné neuteklo, aby tam potom nevznikla díra. A opravdu je potřeba tu jehlu protáhnout těmi stejnými očkami v řadě, aby na té čelence se nám krásně vepředu spojily ty řady z našeho vzorečku. To znamená ty řady těch Bček, které jsou nyní vlastně schované uvnitř té čelenky. Takže protahuji nit všemi čtyřmi posledními sloupky té čelence tam a zpátky. Super. A ještě nám tam zbývá poslední linie těch našich čtyřech oček na těch čtyřech vrstvách. Tak a už jsem na konci. Teď ještě můžete několikrát tam a zpátky tou nití ta očka projet, aby ten konec čelenky hezky držel. A potom samozřejmě ještě nic zapošít. Já si potom ještě ty dva volné konce svážu uzlem, ukážu za chvíli, aby ta čelenka opravdu dobře držela. Tak, poslední protažení. Super. Tak, můžeme se podívat na to, jak to vypadá na přední straně. Voila! A překřížení je hotovo. Perfektně, mám velkou radost, jak se povedlo. Tak nám krásně navazují ty tři řady Vček. A vypadá to složitě, ale je to skutečně velice jednoduché. Je to jenom správné sešití těch konců dohromady. Jak jsem říkala, musí být překřížené a vložené mezi sebe. A potom správně sešité nití očko do očka. Super, já jsem z toho vzorečku nadšená. Je to jednoduché, rychlé a velice efektní, zajímavé. Upřímně mám z té čelenky velikou radost a nemůžu se dočkat, až ji předám nové majitelce. Pojďme ještě dokončit práci. Jak jsem říkala, já si svážu ty dva konce dohromady. Jeden konec je se sešití té čelenky a ten jeden mi tam zbyl ještě ze začátku řetízku. Takže udělám ještě 2-3 uzlíky a můžeme ty volné konce zastřihnout. Super. A pokud ten uzlík hezky schováte, ta čelenka může být nošena i obou straně. No právě proto, že tam je to překřížení, tak to sešití prakticky není vidět a oba dva ty vzorečky jsou moc pěkné. Tak už mi zbývá jenom čelenku přeměřit. Čelenka má na výšku 8, 9, 10 cm.
A na délku máme 22, takže 44 cm klidu. A ta čelenka je uháčkovaná na velikost 54 cm na obvod hlavy a můžete ji velice snadno zvětšit pro dámskou velikost přidáním počtu řetízkových ok na začátku projektu. A to už je ode mě úplně vše. Já bych vám velice ráda ještě jednou poděkovala za pozornost, jsem ráda, že jste si udělali čas a pokud se vám video líbilo, poprosím o váš like a přihlášení k odběru. Přeji vám krásné háčkování, ať se vám čelenka povede. Budu ráda za vaši zpětnou vazbu. Těším se na vás u některého z mých následujících videí. Nashledanou!